Takže ahoj, já vás zdravím tady Minecraft server u tohle a vítám vás u tohle streamu a se mnou tady je Danefelpa, ahoj. a dneska půjdeme asi zase na minihry, jako jsme to šli včera. Ne, včera, já nevím, kdy to zrovna teď bylo. Myslím, že především, no to je jedno prostě. Adam Suchý, to seš ty? Takže ahoj, já vás zdravím tady Minecraft server a vítám vás u tohle streamu a se mnou tady je. OK. Jsem takhle. Tak a dám ti tady moderátora. Ano, počkej, já ti asi musím dát. Asi nejde, abych měl jenom chat, co? Jde. Jo. A jak? Počkej takhle. Nevíš jak? Jde. Chceš vidět jak? Jo, jo. Máš moderátora. Dole, jak jsou nahoře ty tři tečky, tak na to klikni. No. A dej chat v novém okně. Jo, tady no. Takže ten si můžu to, ten, normálně ten stream si můžu vypnout. Já si to taky vlastně můžu vypnout tady. Ale můžu mít jenom chat tady. Tak. F11, já vlastně v OBSku budu vědět, jak to pojede. Počkej, já se podívám, jestli, jak to jde v OBSku. Dobrý. Single player item. Takže... Jo, a když mám toho moderátora, tak tam mám takový... Máš tam jo, dobrý. Mhm. Už to tam vidím, dobrý. Ej, asi ale ten chat stejnak, já si to stejnak ten stream zapnu, protože já to budu potřebovat. Nové okno, já si to dám tamhle kvůli tomu, abych viděl, jak to jede, víš? Jak to jede v OBSku. Dobrý. Single player item. Takže... Jo, a když mám toho moderátora, tak tam mám takový... Máš to? Jo, dobrý. Dobrý. Tenhle chat si přesunu takhle... sem, aby se mi tam vešlo i tohleto. Tak, to s tím stejně musím se sunout tam, hop. Ne, tam. Já to chci tam. Ne. Ne. Yes. Takhle. Ten chat si takhle, ne, to jsem zrovna chtěla, tak to je jedno, tak to budu mít takhle. Budu mít celý stream a bude to F11. Jsem to zjistil také, OK. Nevíš, proč ten Vojta Music napsal hej? Znáš, nevím, jo? Nevím, neznám. Dobře, tak já to reconnectnu si teda, jo, to jsem to udělal, bum, tak. A jdeme na to, refreshnu si to, já si tady teď dělám, počkej, já si stream můžu zapnout vlastně takhle. Si to takhle zapnu ten stream a vypnu si tady u toho zvuk jenom. Jsem si to dal, to se jdem posunout. Tak, můžeme jít. Záznam obrazovky, proč to tam nejde? Yes, už se to obnovilo, dobrý. Ne, tady. Tak, dobrý, můžeme jít. Kolik je tam tech? Kolik je tam na streamu? Asi zatím myslím, že jednom... A to tady nezjistím, to... Nebo někdy jo, ale teď se mi na to nechce. OK. Já jsem tak... se otevřený obrázku, co? Hej kamo, proč to tady mám černý? Já ani nevím, o čem mluvíš, takže to je jedno. Ne, dobrý, už dobrý, v pohodě nic. Už jedem. OK. Proč si furt mačkám tady F11, ty vole? Tady. F11. Teď by to mělo jet v pohodě. Jo. Jo, teď to jedu v pohodě. Cancel, tak. Takže dáme options, já si tady dám video settings, dám si tady resource pack, tady ten, dám. Proč se mi to stream zase tak načítá, ty vole? Ty vole, já OBSku nemám zaplý. Co je s tím, kurva? No aha, mám. Hm. To zmizí malou takhle. F11.
Teď by to mělo jít v pohodě. Uvidíme, jak na to. Čekám chvilku. Podívám na pirátský SG, jo. Je tam 6 lidí. Takže moc málo. Víš, co je pirátské SG? Já jsem to ještě nehrál. Ne? To je pro 18+. Jasně. Ale fakt? No, ale všichni kliknou na to, že mu jíme 18 a přitom jí není. Ano. Ty vole, what? Dobrý. Mně se to prostě furt dá, že to není živě, no to je jedno. Tak už jedem. OK, tak já jdu lobby. Já jdu na multiplayer a jedu tady na tohleto. Půjdeme na survival games a na Bedwars asi ne. Jo, potom dáme Eggwars, já Eggwars docela jí mám rád. OK, to je něco jak Bedwars. Tak předtím jsme to vyhráli, tak snad budeme mít taky. Počkej, já se podívám na OBS rychle, protože já jsem zapomněl, čím jsem... Jo, dobrý, mám tam login. OK, rozhodl jsme. F1, když, tak mu, když tak můžeš jít na Bedwars 120, jo? Dobrý, mám to. Já jsem zase nedal dolů ten OBS, co? Nedal, ale tak já nevím, proč se mi to laguje, takže se mi to tam divně načítá. To je jedno. Bedwars 120. Bedwars, jo, tady 120, boom. 120. Vlevo dole, no dobrý. Jsem tady, a tým? Ten, yellow. Jsem žlutý, dobrý. A mapa? Dáme Hawaii. Hawaii. Nebo počkej, jde se tady změnit. Já zkusím Trax. No, nejde. Jsem hlasoval. Ten stream se tam divně nějak laguje. Hej, když tak se můžeš, už jsem doskákal parkour, jo. Což dobré, jo. Já neskočím ani na první skok, hej, to ale to se neskáče tam. Aha. No, tam, hej, nahoře, no. Nahoře. Nad tebou, čau. Čau. Dobrý, už jsem tam nelaguje, tak to je v pohodě. Já hnedka spadl dolů, ne, dobrý. Jestli tohle mapa tu mám hrozně rád. Jo. Aha. Ale je nahodno, že na středě je láva. No právě. Tak to se dá zadělat. Dá, ale tak to máš tolik práce, to mezi tím by tě zabili. No právě. Že jo, k čemu. Ostatně se tam aspoň můžu utopit. No, schořet. Já tady beru všem bronzy, ty vole. Týpek tady trošku fajtí. Já mám jo, dobrý, tak můžu, bum. Bum, mám všechny, mám všechny irony. Chceš nějaký? Spíš opevni postel. OK, tak já vtřu ještě. No. Já když už tady jsem, tak si rovnou vezmu 6 ironů, ať mám i na to, i na brnko, i na to. Já si nekoupím bloky, abychom šli na střed. Jo, dobrý. Ježíš, omlouvám se, já jsem vám tam dal omylem login. Já jsem tam dal omylem login, víš? Kliknu jsem na jedno tlačítko, já tady mám nastavit nějak klávesnici, že si tam dám login, že jo? A... Jo. Do! Já jsem zapomněl, že to je z půl bloku tam, takže jsem sletěl. Hej, vole, nekrv tady ty bronzy, kokot. Kdo? Tady mě je prostě... Já? Ne, tam kokot bere bronzy, že jo? To jsem byl já, víš? Ty tam je, no, tak asi ty, no. Hej, já jsem týmový hráč. Teď jsem tady podkopal jednoho týpka. Jsi strašně moc týmový. Jako fakt. Jo. Ne! Já jsem taky spadl. Jo, fakt? Jo. Znáš to? Jo, fakt? Jo, fakt. Bohužel. A já nevím, od koho to máš, že jo, to jo, fakt. Já, kina. Já, mám jeden bronz.
teda jedno železo. Hej, ten tady na těch bron... ten na ten... tenhle ten na těch železech tady kempí už celou hru, co jsme začali. Takže 2 minuty a 26 sekund. Já jsem na středu už. Ok, já tam jdu. Tak čekej, konečně jsme na středě. No, oni spadnou do lávy, ty vole! Já jedu same out. Ty vole, a tady hlavně, že kempí dement. Já jeho schodím do lávy za chvíli, dobrý. Ať už se tu spavne zlato. Mám 2 zlata. A jdu zpátky asi. Super železo, to super železo. Ještě tam jedno. Týpek jde za náma. Au, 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 týpek, týpek. Hodio. Týpek to po mně šije. Dělej, sejmi ho. Krej mě, já sejmu. Au, au, já umřu, au, já umřu, pomoc. Au, já umřu. Jo, shodilo, on od někde shodil. Ale já jsem umřel. I s 2 goldama. Já jsem noob, kámo. Ty vole, budu muset běhat za shiftem. Jo, mám strašně málo hapek, ty vole. Jo, já je tam jdu rushnout a jdu si nějaký goldy od nás. Ok, tak je tam rushni. Já jdu asi někomu rozbít postel. Červený. Prostě ten na to nasral, prostě oup. Left game. Čím jak se odpojil? Čau, bro. Hej, jdu zničit červený, jenom tak pro info, jo. Ok, jo, jo, jdeš si zničit červený. A teď oni půjdou na nás. No, on je tady jeden. Tak ho skoč. To je bez věcí. Tak ho zap. Ale nechce, jasně tě. Ale on si mezi tím vezme věci, že jo? Dobře, a kámo, mluv trošku na nás, jinak ti na streamu nebudou slyšet. Je mrtvej skoro. Jo, je mrtvej. Sejmu jsem ho. Tak já si jdu udělat věci červeným, teda. Doufám, že nespadnu. Já potřebuji ještě jeden iron, ještě pár ironů. Kolik meči? Kolik stojí ten železný, zlatý, ten trojkový meč? Ne, teda trojkový, dvoj. Počkej, já nevím, jaký to je, prostě ten, ne, ten před nej, máš ten nejlepší a ten předtím. Ten předtím, jo. Tři ty irony. Kámo, tady je další červený, tady jsou 2 červený, jo. To byl zap. Já nevím, počkej. Jsou 2 červený. Jsou? Ha, už je mrtvej. Hm. Noob, no. Co na to říct? Máme docela dobře opevněnou postel. Koukám. Jaký červený? Už jenom spektátor. Se nudím. Au! Co? Mudrej! Jde na nás? Schodil jsem ho! Yes! Mudrej! U mě. Tady, help me. Jenže já jsem měl irony, že jo? Ne. Já teď nemám věci. Pojď, pojď. On asi neví, že ho vidím, i když má shift. A už má luk? Nemá ještě ani to? Možná ani věci. Ne, jde na nás, jde na nás, jde na nás, modrej. Ne, sejmi ho. Sejmi ho, sejmi ho, sejmi ho. Nebo pojď to, nebo pojď ke mně mi helpnout. Pojď mu dozad. Pojď, červený. Červený jim to, pojď. Ne, dožití. Tady to je buzerant. On mi odkovává cestu. Proč odkopává cestu? On asi neví, že mám... meč, jelej! Kup meč! Kdo? Ty! Ale já nejsem u nás! No a máme po posteli, že jo? No, že jo! Máme po posteli, kurva! No, že jo! No, máme po posteli, že jo? No do piči, ty vole! Ty jsi vůbec tam nebyl! Já tam seru už! Já jsem byl u červenej, když po mně to po mně to šil modrej, lukem, já jsem nemohl jít na střed, teď mi odkopal cestu ještě k tomu, no a teď jsem spadl, ten mě schodil. No.
No, že jo, skvělý. No, tak jdem, co? Eggwars nebo Bedwars? Ty vole, já jsem tam do nich šil, vole. Ach jo. Jdem Eggwars nebo Bedwars? Eggwars. Okej. 16. Jsem tam. A do jakého týmu? Jo, pojď do fialovej. Kity jsou jenom pro VIPčka. A půjdem Hunted. Co jsem teď dal? Ale nasadalo mě to, prostě ty... Hej, teď nebudeš chodit někam k jinému týmu. Ale já jsem šel zničit červený a potom na mě naběhl druhý červený. Ten mi odkopal cestu k Ironům a potom se k Ironům dostal ten modrej, který neměl ani chestplate a šil to po mně lukem. Takže já jsem nemohl jít nastřet. Tak se s něho nechat zabít. No ale já jsem měl dobrý věci. Potom odcházel, tak jsem se stavěl, abych to. Potom mě sejmul. Koukám, že furt mám 218 odběratelů. Naše oblíbená barva, škoda, že zelená byla plná. Teď doufám, že fialová se vyplatí. Taky doufám, no. Doufám, že tady... A ono se mu to mrtě lákuje tomuhle. Jo. Prej byl tady a potom se úplně portul sem. Prcej ho, on odejde. Okej. Už mi to napsalo něco takový. Taky to vždycky napíše, když to. No, Něco. jo. Pípne ti to. Ale já to dělám pomalu, takže ho tady... No. A už mi to udělalo. Ale nevím, proč to dělá jako tady to. Tady jsou dvě Irony někde určitě. Nejsou ještě zatím, myslím. Já jsem tady No, prcal. nejsou. Já tady, ono se mu to nelíbí, že ho tady prcal. Mhm. Hej, on se, hej, víš co udělal, on se šipnul ještě. Ty jsem ho to. Já jdu nahoru, tady je zlato a tady jsou diamanty, že jo? Tamhle jsou Irony Dementy, ty si je přehlíd. Druhý? No. A kde? Uka. Tady. Děláš si srandu, Uso. Tady. Já vím, ale já, no, tak já jdu stavět na to. Tady vedle. Aktivuje. Dobrý, aktivoval je. Ovo mi hází Irony. Všechny. Já jdu koupit na cestu, jo? Já to jdu aktivovat, zvětšit. Tak, bum. Kolik stojí aktivování goldu? 10 těch, myslím, Ironu. Tak já se tam jdu podívat. Jdi na střed a rychle vem 5 diamantů. Já nemůžu, já jsem teď tady nějakým. Jo, no, už se stavím na střed, mám ale 7 bloků, takže. Yes, aktivoval goldy. Jo? Jo, jsou aktivovaný goldy. Jsem postavil Máš cestu, ale diamanty? ještě ne, ještě nejsme na středě. Máme málo těch Ironů. Bloku. No, jdu pro bloky. Lomeno fly. Mám 36 100, já koupím bloky a jdu to opevnit. Jdu opevnit vajíčko. Okej. A škoda, že ne... Hej, ale oni lezou v oknem. Taky, tak proto z toho potom vyměníme za obsidian. Pozor, oni taky lezou v oknem. Oh, mám úplně hodně diamantů, kámo. 15 dia. Tak dělej zdrhej sem. Ser Už na... jdu. Kámo, nemám to. Co? Mám ti jít pomoct? Takovou cestu, aby nikdo nemohl za mnou jít. Dobrý. Tady. Pojď rychle. Vidíš to? Vidíš to? Jo, pojď aktivovat, no tohle nedělej zrovna. Už se plazím, už se Hodí, hoď plazím. to, já to jdu aktivovat. Dobrý, já už to jdu aktivovat.
ty pičo, máme diamanty, jako prase. Oh! Hej, a potom se k nám možná přibojí kámoš. OK, pěděja. Ale on nemá Facebook, ta YouTube, Skype, takže on serem na něj. OK. Třupidia, abych mohl upgradenout ještě ty diamanty. Čekej, pla. Beru tohle. Hej, nemáš jeden dia? Mm-mm. Já si pro něj jdu, jo. Mám. Jaký? Ty jsi, a kde? Já jsem je aktivoval. Jo, a jsem na druhém levelu? Ne, na prvním furt. A kolik stojí druhý level? 15 dia. Tak to tam, tak já jdu na střed pro další. OK. Ale já nemám žrádlo, tak já si koupím něco. Nemáš irony? Nemáš goldy? Mám 3. Dáš mi? Tady máš. Kde? Dík. 3 jo? Mhm. Ty jo, skvěl, potřebuji 8, mám 7. Tak je to. No dobrý. Mám 9. No a tady máš jeden gold, aby si mohl koupit, když tak potom to. Jo, ještě jídlo. To se kupuje za to, ne? Za irony. Jo. Já si kupuju vždycky stejky. Jaký si budu kupovat? Mám 25 stejků. Ty vole, ty jsi vážně udělal dobrou cestu. Já jsem utíkal. Já jsem udělal Pocket Editionu, hrál a nesnášel jsem jednotný cesty, ty vole. Nesnášel jsem jednotný cesty, protože tak. Já jsem vždycky z toho spadnul. Já jsem na Pocket Editionu neuměl běhat, na jednotný cestě. Kdo co jsme? Huch. Ještě nejsme zelený. No, dead bychom byli. Kámo, mám no. Strašně moc diamantů, 10! Tak pojď, dělej, pojď! 10 diamantů! Hej, počkej, já se podívám, jestli tady ještě nejsou na druhém straně další. Nejsou. Co jenom ve prostřed, pojď, jdu ti helpnout. Hop, koně. Hop. Ne! Běžím zpátky! Pomáct! Jde po mně? Ne, dobrý, nejde. Mám 10 diamantů. Za tebou. Pomoc mi, já to jinak... Parkour! Uni, já ti nevidím, co tam je. Tak ho pod... Kde jsem? A prej taky, tak už, prej takový flip kraken, tak nejdu. Tak ho skoč, tak ho zabiješ u nás. Ty si už myslíš, že to jsme my. Ale oni to chodí taky z hoříška, takže musíš koukat z... Je tu u nás. Je mrtvej? Čau bro. Není. Au. On má aký? On má anti-knockback, měl. Zabil to? Jo, ale já měl kila v ruce silnější. To jsi neměl říkat, já streamuju. Ne, neměl jsem kila. Ne, vůbec! Kapa, neměl jsem nic, ne, vůbec nic. No jasně. Co si o něj jako myslíte? Myslíte, že jsem nějaký noobský hacker? Ano. Pseram! Já potřebuji ještě jeden. Neměl jsem kila v ruce. Já 4 diamanty, prosím. To je můj skill, víš, Kilaura. 4. Já jdu na střed. Hej, ale víš, že nejsme ještě úplně na středě. Úplnej střed je až tam nahoře. Teda až tam úplně vzadu. Já jdu ještě pro dia nějaký. Kolik jich tady je? A já mu to tady házím, protože on potřebuje diamanty. On má jako žený armor, víš? Já jsem mu tam dal. Tak... On to vylepší, prej. Já se dokoupit, kolik stojí ten železný meč? Asi kolik...
8 goldů, hm, ok. Tady nikdo do chatu stejnak moc lidi nepíšou. Já mám koupený Shechen armor železnej. Hej kamo, kdybys neměl tak debilní cestu. Kamo, mám strašně moc diamantů. 6. Jo, mám. Hej kamo. Jdu zničit modrý. Jo. Myslíš, že tě nevidím? Dělej schod, pojď, dělej! Ohou! No. Modrý jsou skoro dead. Ještě poslední třetí. Já mám zaskočil, ten dement. Kdo? Ale taky až mě to jedno, že jo. Ale dali jsme aspoň modrý dolů. Já potřebuji diamanty, ty vole. Hej, ty dávej pozor, je tam ten fightman, má enchantovaný věci docela dobrý. Jo. No, já teď nemám ani žádný armor. 4, 8, 12, 16. 16 potřebuju. Hej kamu, dávej se, podívej se z boku. Podívej se, koukej se i z boku, kde je postel. Vajíčko, protože oni chodí i z boku a shiftujou tam, takže prosím. Já to mám kvůli, já mám, že jo, on je to i textur pek na to, ale já ho nemám teď tažený. Že prý nemáš jejký, no já. Jo. Aha. Dobrý oči, spíš. Už mám na celý iron, a kolik stojí ten nejlepší meč? 18, že jo. Já potřebuji 36 diamantů. Železa? Tak mi hoď prosím dřevo. Hoď mi prosím mídlo. Hoď mi Lidl. Už mi neseš Lidl?
Dík, já si ho nechám u sebe, já teď chlad nemám, jenom... Tady. Ne, nasrat. Kurva, musíte se spamovat. Já slyším, že o ten Skype já si dám nerušit. A dám si tady nerušit. Jo, už mám asi na, už mám na ten, na nejlepší meč a to. Aha. Totiž půjdu na... Já mám enchantovaný meč, kámo. Diamantový. Aha, ale kámo má attack damage 8,25. Já dám třeba toho týpka na železně nějakou jednu ránu míň než ty. Hej kamo, kup explosive bow, kup explosive bow. Můžu kofi nic. Já jdu na střed. Běžím. OK. Koupím si jedno zlatý jabko. Kamo, na středu? No. Co, hodně diamantů, kolik to, po, 7 tady je diamantů. Jo, tak to mi dáš? Ne. Ty jsi žajzl. Jo, dáš, něco mi dáš. Nedám. Hej, Nagi, už jsi zas holej. On zdechnul. Mám dia. Oh yeah, mám 16 dia, mám 16 dia, tak ještě dva. A koupím si nejlepší meč. Hej, prosím. Takže jo, já ho nepotřebuju s mojí, s mojím skillem. Jasně, jo, skill. Killovra. Pomoc! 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 No. Pomoc! Pomoc, tak si pomoc, no. Já nechci diamanty, kámo. Já je hodím kolik? Do vojdu, 10. No, tak mi dej, tak mi dej. Ne, až mi pomůžeš. No, když už jsem ti pomohl! Když za tebou nikdo nejde. Šel? No, ale už nejde. Když nešel za tebou, když šel do nějakého svého toho bungru. Nešel. Jo, když je tam, když ho vidím. Ale to není nějaký červený šel. Jo, no, byl to červený. No a jmenoval se nejlepší kluk Nana. Jo, jasně, jasně. Nejlepší, ale také se jmenoval. Nejlepší kluk Nana. Já no. Vím, ale jako, že nejlepší. Jo, no, nejlepší kid Nana. Ano, nu, ne, počkej, nejlepší kit Nunu. Jo. Noob. Nunu. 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 Přesně. Ty jsi tady já? 14 diamantů mám. Tak mi daj. Nasrat. Dělej. Hej, koukej to mám. Chceš? No, a? Jo, chci, dělej, dej mi. Já se dokoupím tak explosive bow. Ne, dej mi, jinak ti nedám dia. No, jasně. Já mám 4, jo. No, já mám 18. A, už mám 5. Chceš teda diamanty? No, já si je nazbírám. To je. Ty, buze, on to sebral! On ti to nedá všechno, má 18. Dej to sem. Hej, jestli napíše a co, tak ho, ty, on drží v ruce dia a jestli napíše a co, tak jako fakt, really. Kámo, u nás je červené, jo, jenom tak pohoda, víš co. Ty dia, a co? Báček. Hej, já jdu vyrektit toho červenýho, jo. Staví se nahoru, bacha. Tak staví ho, se! Tak ho schoď! Ty demente! Kudy? A tak mi dej Ender Chest, vole! Klupáč!
Krumpáč! Potřebuju! No, že jo! Já mám... Au. Mám poty. Pozor, oni půjdou teď na nás, jo? Já si jdu koupit taky luk. Co ty vole, potřebuji jeden diamant, do prdele. Jeden diamant, prosím. Prosím, hoď mi, já, prosím. Hoď mi jeden. Dík. Ty vole, potřebuji, a teď potřebuji šíp jenom. Někdo tady přijde. Tak mi ho hodíš? Jdeme na půjdeme na červený. Pořádně vyrechtíme. Ano. Ale já potřebuji, jenže já potřebuji strašně zlata, já mám ten nejlepší luk, jenže nemám žádný zlato. Hodíš mi? Sám. Sám. Ne, nemáš jaký, ne. Hej, koukneš se na stream, mě se to nějak tam buglo a mám to vypadat, že to tam je seklý. Jestli to tobě půjde. Hej, podíváš se prosím tě na stream, já to tam mám jakože jo stopnutý, tak podíváš se, jestli jede dobře. Podíváš se. K nám. Ke mně, a já jdu pryč, protože je tamhle nejlepší kluka na něco. Nejlepší noob. Podíváš se potom na stream, jestli jde v pořádku, a to tam mám nějak buglí, jak co? Jsem dio. No, já potřebuji strašně moc zlata. Jak. Jedno srdíčko. Jedno srdíčko mi ubral. Já mám 36 diamantů. Já mám 36 diamantů. Týpeček. Kamu mám 36 diamantů? Bam! Ona si neví, že mám vybuchující šípy. Kolik máš? Čím, jak se netrefí ani. Já ho pípá. Nevidím, já ho tam nevidím, že jo? Pípá to tady, když se trefíš. Pípá. Ting. Kolik máš zlata? Mám 32 šípů a mám 36 diamantů, vyměním ti to za zlato. Nebo za šípy. Já ti to vyměním za diamanty. No ok, tak mi dej ale hodně šípů. Ne, já ti vyměním diamanty za diamanty. No tak díky nechci, to si radši koupím zlatý. Tady máš to? Já si koupil 12 zlatých jablak. A já ti dám 12 goldů. Mám 12 zlatých jablak. To. Jdeme na červený. Okay. Počkej, já se kouknu, co tady ještě si můžu koupit. Jdeme na ten Já si koupím nějaký potion. No tady nejsem. Jdeme na červených. Počkej, já si koupím ender perlu. Hej, podíváš se prosím na ten strom, jestli jde v pořádku. Jo, podívám hnedka, čekej. To co mám, sletěl? 3 zlatý jabka. Dělej, pojď, mám ender perlu, kup si ji taky. Ok, ale tak se podívej rychle na stream. Tak čekej, já se tady zapevním. Nebuď na cestě, kámo, nebuď na cestě, ty ne, já si dám Z-ko, já si dám C-ka, že budu shiftovat a nebudu ve hře. Vůbec nemáš hacky. Nemám, no. Ale počkej, já nemám ten stream. Jako na to. Tak se otevři. A já tady nemám, počkej. Tak čekaj, já se tam agencem.
Mám enderperlu. Já nevím, ale jede do, v pohodě, jede v pohodě. Ale já to tam mám buglí, že je prostě... No ale ty, já jsem se dívala, máš to v pohodě. A hejbe se tam ten Cože? Obraz. Já tam vidím, že tam je jenom já tam vidím, že je seklý obraz. Hej jo, hejbe se tam obraz. Hej kámo, ví o mě, nebo neví. Kámo, oranžový s červenýma se... Ne, spojili, dobrý, kuselek. Hej, oni zabili oba červený. Jo. Oba, ty, jo. Oni jsou celkem hype, teda, oni jsou celkem jako to, oni jdou taky na ně, tak pojď na oranžový. Hej, týpek je tamhle, jo? Tak, na něj naběhnu s káčem. Žádný hacky nemám. Ne. Kapa s ničím, na něj ne... O, ani to neskoušej na mě, brácho! Dej si mu! Tak jdeme pojď. Kde jsou červený? Jdem nahoru a budeme snipit ze zora, pojď nahoru. Ale ne, já chci na červený jít, že jo? Pojď nahoru, ale oni jsou, teďka už si, oni mají hodně dobrý věci. Tak pojď nahoru, oni mají sice stejný jako my, ale pojď nahoru a tady máme dost dia a myslím, že tady jsou i nějaký poušny. Ne, nejsou, nevadí. Kolik máš diamantů? Já, 17. Já jdem, mám 10. 10, jo, okej. Okay. Ale my máme nejlepší věci, že jo? Právě, takže už nemusíme nic kupovat. Máš enterperlu? Jednu. Ale červený jsem jde. Už jde nahoru, mi řekl. Jdu po něm. Zlatý jabko. Sejmul jsem ho, jo? Dobrý. Pojď nahoru. Mě ubral jedno HPčko. Já jsem si dal radši zlatý jabko, protože už jsem mám 11 zlatých jablek, chceš taky? Tak jo, můžeš mi dát pár. Já mám 3. Kamu, ale já to budu potřebovat víc, protože... OK, jo, dobrý. No hacky. Aha. Já to tady zapevním, aby po nás nikdo nemohl šít. Ale ty vlastně co dělá, kámo. Ty jsi dal za poušnu. Jo, ty jsi dal tam za vtiavko vlastně. Kouknou dolů. Nikdo tu není. Půjdem na červený. Červený jsem. Ani oranžový tu nevidím, takže tam jde, červený. Já vím, já ho vidím. Zabo. Oni nemají zvuky. Tak jdeme po něm, pojď, jdeme po něm. Ten po nich? Mhm. Okej, tak počkej, stoupni si sem. Já nejdřív musíme jít trošku zabít. Ale pojď, nejdřív tam vběhni. Už máme zničený, ne? Tak jdem pojď, do nich. Pojď, vběhni. Jdem do nich, se jdem. Tak jen se tam můžem dostat úplně easy. Se tam dostanu, jo, nějak. Tam půjdu ze zádu, jak oni na nás, jo? Jo? Já půjdu ze zádu, jak oni na nás. Opět je rektu. Co děláš? Hm? A už jsem i oranžový. To je celkem na hovno, no. Oni nás můžou taky reknout, ale celkem. Už jsi u nich nahoře? Já už jo. Jen tak pro info, je mě si poslalo. No, vajco, prostě. Nebo kde to jsem? Ty jsi u nich, nahoře. No ale nemám knupa, že jo, to je ten blbá věc. Já mám dobrý. No jako, dobrý. Oni mají ty. Oni jsou dobrý, kámo, oni jsou mají dobře zastavenou tu postel. Nebo to vajíco. Ale jově. Já jsem jim ještě nezničil ani jeden. Kámo, co to je? Au! Co to je? Co budu? No, jsem umřel. Neumřel. Au, no dobrý, ty mají dobrý hacky, vidíš to? Hej, vidíš to? Co to dělá? Bez duchu, ty bloky. Hej, vidíš to nebo ne? Hej, jsi tu? Jo. Viděl jsi, jak dělali ty bloky, já jsem mrtvej. Jsem umřel, jdu tě spectatit. Bacha je nahoře. Má dobrý věci. A on tě zabil, jo. Oni už nemají, nebo mají?
Něco se jim vejce. Ty jsi dostal na daný v LP? Proč? No. Za co? Ty vole! Tak jako co to bylo za hackera? Ty vole! Ty vole, jako dva na jedno smrdí zasraný, ty vole. Já už tam nejdu, já už rád asi nebudu, tohle bylo, protože už mě sere. Samý hexy, že jo? Já se podívám, jak jede ten stream, protože mě tam, já tam furt mám, že tam obraz nejde. No já to tam mám prostě buglí. Já to rekonaknu a zkusím. Já už tam mám prostě buglí v obraz. Já to zkusím udělat tak, že... A obecku dám cenu a zase Minecraft. Já jsem to tam měl buglí hrozně. Čekej. Uvidíme. Já jsem to teď odbugnul. Jo, můžete je odbuglí. Já jsem tam nechal zaplý OBSko. Jdeme hrát nějakou, na nějaký jiný server? No, to bych... Ty máš ban na všem. A nechal jsem to zaplý inventář. Na co? Game Team a Skyblock. Co? Na co půjdem? OK. MC Titan a... Ty vole, no tak já si to předělat nebudu, na to seru. Ne, já jdu na Game Team. Nebo tak já si to taky dát. No dělej, tak to by se taky řekne, dělej. A jak dlouho už jedem stream? To bych chtěl taky vědět, jak dlouho jedem stream. Já se podívám na OBSko. Stream už jedem. Kde to mám? Tady někde. Už jedem, ty vole. Už jedem. Za chvilku to bude hodina. Lidi a soutěže by začaly, až bude na mém kanále 300 odběratelů, to nedáte, tak bude soutěž v originální Minecraft a to se nedělám srandu, já to vážně udělám, ale 300 odběratelů to nedáte.
To byste museli dát strašně moc odběratelů. A to prostě nedáte. Víte co? Já vám zítra natočím, že dělám soutěž v originální Minecraft. Ale vyhlášení bude, až bude 300 odběratelů. Natočím vyhlášení. A to se nedělám srandu. Jestli chcete, tak Danny v LP vám to tady potvrdí. Já mu to nedaj, já prostě to je klídek. Voda. Jenom takový teď, úplně zítra. 300 odběratelů, ok. Login. No co? Tvojí maminku. Ne, jdeme na tvůj server. Na MC Titanu. On už není. Já jsem ho vypl. To se dá vypnout, víš. Myslím. Au. Pojď mě zabij. Já jsem mi tam nechal celou dobu login, aha, ok. Jasný. Doufám teda. Že mi to tam nenechal. Nechal, Jak se? Jsem tu. A už je zaplý můj server, jo? Jenom tak. To ještě nejseš, jo? Ne, já tady koukám po serverech hráckých různých. Ok. Hnedka budem někomu něco ničit. Budem zlý, jo? Doufám, že tam nemají resku. Půjdem na nějaký hráčský server, já vypnu ten svůj.
Jo, au. No. On mi dal kráty. Jo. No. Nič mu zám. Ne. Lebo ne, on mi dal jenom krátiv, ne OP, víš. Jedno. A na jakém jsi hráčském serveru? Jo, aha, on tam chce schody. Na jakém hráčském serveru jsi? Hej. Jak se jmenuje ten server? Aha, jo, takhle. Bum, bum. Můžeš mi říct, jak se jmenuje ten server? Skitting videos YouTube. Jo. To tam připoju. Je, cože? Fuck. Kam nic vám nemůže portnout. Kam mě tam furt nechce portnout. Jak to? Já nevím. Striky. Kolik vás tam je? Už jsem tady. Nevím game mode. Já nemůžu, já nemám OP Dementa. Ne, ale ne, von. Von ať mi dá. Nový spawn. Je mu zničit. Jde, ale on tady nemá ten, on tady nemá resku. Má tu resku. Má. Já mu to nemůžu nic na spawnu. No, protože nemáš OP, tady je obrana spawnu, víš. Když budeš mít OP, tak můžeš ničit. To je automaticky od Titánu, tady nemá resku. Fly, nejde. Napiš, dej mu help, dej mu buildra. Nasrat. Dej mu buildra a tobě taky. Napiš mu to. Ne, já ti jako... Že umím dobře stavět. No ale já to, je, no jo, ale on mi nedal opět, čo chápeš to. To je jenom další game mod. No ale, tak si to napiš sám, proč to mám psat já? Jo, jak to tam vypadá? Teď tě reknu. Takhle.
Prkni se na mě. Prkni se na mě. Jo, porti se na mě. Já tě portnu tady na ten spawn. Tady, bum. No. No tam nahoře, jak jsi byl ty. Kamu podkopej ho, zkus ho podkopat. To on? Tam ten. Já nemám opedementa. Na. Na? Ne! Co to tady ničíš, demente? Nenič to tam! Na, tady máš věci. Klidně. Ne. Nebo si je nedávej na sebe, nedávej si na sebe. Čus, je to tvůj se... Ne, není. To psal lagy. Ne, není lagy, není můj server. Jsi už doma? Já to říkám legimu, on tady je, někdo napsal na server. Ten do chatu napsal, víš. No klidně, ale dostaneš kick. Nebo ban. Ne! A máš smůlu. Zůstaly ti věci, nebo ne?
Ne vůbec! Jsem tě ukrad. Čuji, jak ti na to. O, tak já jsem ti neviděl, jak tam chcípnul zrovna na to. Já jsem viděl na streamu, já koukám na stream, víš. Za co? Tak to zkus, mě to nenapíšte do chatu, mě to napíš. Ne. Neřeknu. Neřeknu. Tak až mi ho koupíš. Až mi ho koupíš, tak ti mu to napíšu.
Už jsem zpět. Jo. To bylo lagy, já vím. Svět, varp, příroda, velký pl. To se dva pěst teda bez mezer. Kecám, bez mezer. Velký po. No, na co jdem teď? Okay. Kamu ty vole, mám dobrou buchtu teď tady žeru. Kamu to je libový, to je hrozně čokoládový.
Já tady kýlim. Já jdu pryč. Já jdu na tvůj server, OK? Jo. Jenom teď najdu tvůj server. Server, kurva. Tady, Dani Fofé, OK. Hej, počkej, já ti se ukážu. Vem si ho, bouchni mě s tím. No já to musím mít nastavený sám u sebe, víš. To je jedno, no, bouchni mě s tím. Proč? Bouchni. Co tam bylo? Já ne. Já jsem jenom bochnu s tím mečem. OK. Tady ho máš. Lomeno potom je z Raketskal. Lomeno potom. Hej, ale už to nedělej, už budem po. Já bouchám jenom ničím bloky. Ničím bloky. A tak se koukej. No. Ne, protože to musím to mít já nastavený, to má každý nastavený na svým účtu. Co jí mláčíš, demente? Ty seš kokot! Bacha, prší smrt. Nedělej to, demente! A jak jsi to udělal? Co jsi tam dal? Hej, kde sehnala to vrnění? Jak jsi mi to dal? Hej. Taky to seber. Lomeno. Jo. Jej tam naházím samý píčoviny. Ej čumě, jej tam naházím samý portál, čumě, ale počkej. Ej počkej. Počkej. Počkej, nech to jo. Jo, počkej. No tady to máš, já to nechci.
Pojď se jít do inventáře. Já to vidím. Počkej, co jí tam A dám? ty dobře. Jo, počkej, já, jo. A nahazí tam samý bordel. Čiči, čiči. Plný inventář píčovin. Ty vole, plný inventář píčovin. Ne, nebyl, nebyl, nebyl. Jo, ty kokot, ne! Počkej, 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 počkej. Ne, dobře, já jsem chtěl prcat. Já jsem chtěl, čup, hele. No do piči! Kokote! Ty seš kokot! Nedělej to! To máš za to, že na ní je to hezká holka, kterou chci prcat. Ty! Už to nedělej. Kokote. Hej, nech toho! Já jinak se odpojím. Už mě sereš. Ne, nejdu, já budu na tomhle tom. Já budu na tomhle, smůla. No. Jsi mi dal DOP. Jen už dostal příkazy. Jo. Dobrý, už můžu. Ty ten server vypneš. Ty jsi kokot. Nemod, jo. Hejdu. No co se zmlátil? A jaký server to je? Já ti řeknu hnedka, čekej. Hnedka, čekej, je to nějaký Darms, Darms. Darms? Darms.
On je tady všechno odfantěný. Kámen, jo, to si vezmu víc trošku. Jak se to tam jmenuje? Drums. Drums, to a všechno velkým, že jo? Jo. Jsem tady? Jo, čau. Ty už tady byl? Proč? Jen tak. No, ne. Tušej, kde jsi? Nahoře na spawnu. Jo. Hej, kombo, kde jsi sehnal ty věci? Jak jsi sem dostal nahoru? Kde jsi dostal ty věci? Tady jsou. Oh, hej, kombo. No, tak to je jiná liga. Půjde tady Angel. Hej, enchantovaný kámen, jasně. Jak se, jo, tady pojď varp příroda potom. Jsem tu na varp příroda. Já jdu vygrifovat něco. Napíši. Macha, za to dostaneš ban. Martinko, je tady majitel, jo? Není. Tak se jo. No, já no. Takže on nám dá taky možná půl dra, protože já jsem mu dal. Cat, host, počkej, kdyby tam byl kit, host. Vidíš, cat? Příroda, počkej, kudy, kde jsou varpy? No, varpy. Tady. Kam jsi zmizel? Hej, já jdu na to, nahoru, jo? Kam jsi zmizel? Já? Šel jsem varp příroda. Já tam jsem na taky. Pojď na mě TPA. TPA. Čekaj. TPA. CCE. Čau. Au, nech mě! Au, ale! Tak pojď souboj. Ne, já ti to dám. No, pojď, já ti to dám zpátky. No, jasný. Ale pojď, já ti to vlastně dám zpátky. Jo, tak já se vezmu znova. Okej. Okay. Hej, takhle můžem množit věci, kámo! Oj, co si můžeš říct, kolik chceš těch bot. Tady těch věcí, víš. Hej, bot! Já jsem tady za bokoně. Jo, jsi pán. Škoda, že na tom není... Škoda, že na tom není fair aspekt. Hej, já se portnu na to keda a zabiju ho. Keda. No, ano. A proč se na mě, já tě tam portnu. Až mi přijme tu žádost, tak já ti to portnu hnedka. A pomůžeš mi ho taky zabít. Ne, on má tady PVPčko. Kam šel on? Nebo nerozbíjej mu to, já se chci na něj portnout. Lidl! Haha! Kam šel? Ale kde je? Ty kokot, teď mi to vrať. Ne, vrať mi to. To máš za co? Když zabíjíš nevinný lidi. OK, tak jo. A ty máš helmu demente. A tak mi dej čepku. Nemáš moji čepku. Já nemám. Dík. Hm.
Čum. Počkej, počkej. Jo, to ne. Co? Nech to tak. Nádhera. No co kubo. Stavený. Hovno, príroda. A kde jsi? Já tam jsem taky. Jo, ne, pojď mi pomoct. Pojď! Dělej, pojď mi pomoct! Naběhni mu! Oh, dobře! Jak? A unech mě! Ty máš lůk! Ne, to je on, tam máš. Jo, aha, to je on, tak... Mne nabal příroda. On bude teď na nás. On bude teď na nás teď. On je na nás. Hej, jakože já půjdu na něj a ty ho odběhni. A nevím, kde je ty vole. On tě vidí už. Podělej, pojď, skoč. On tě už vidí. Pozor, vytahuj meč. Hej, tady jsem na poty. Já! A tak po mně schodil! Schodil! Umřel? On tebe zabil? Tak jak chce? Jak chce? Tak to posral teď. Příroda. Lomeno warp, příroda. A jde mu zničit Lidl. A kde je? Oh, ubejce! Jo! Úplně tady jeho věci. Oh. Nikomu. Tam jsou ještě jeho věci, tak padaj sem dole, já si to teď jako sbírám. To úplně rozplác. Je tam? Ježiš, ty máš ký, Lauru. Pojď! Jo! A vůbec někam ho nedal. Kemočum, boukni do mě, zkus mě do mě bouknout.
Pojď. Dělej, boukej! Boukej! Hej! Pozor, jde po tobě. Kde je? No, já to nevidím, kudy jsi běžel. Směr k tomu Lidlu. No, jsem dead. A já jsem neviděl, kde se, že jo? Kde je? Tady. Jo! Sejmul. Nejdám. Víte, tady je dobrý barák, ty vole. Tady, u Lidlu, tady jenom střecha. Ej, koukej. To je můj barák, tady budu bydlet. Kde je? A počkej, Co? Na přírodu. Na přírodu. Začne hitovat. Hitovat, zabíjet. No ř... Tak mi pomoct! Pojď mi pomoct, ty vole! On mi zdrhne! Hej, ale tak já nemám luk, ty vole, jako mám dohnat. Hej, vole, naladíme se tady. Pojď do něj, jo. Ale on si bude stavět bloky. Au! On se staví!
Já říkal, že to měl udělat menší. To je jedno. Schodio! Au! O, sejmu mi. Jsem sem nastavil home, takže... se portuju do home a neportuju se do TT. Ty vole! Co? No biči! Tě sejmul. Jo, zapni se hacky, protože tohle už nejde. A já nemám hacky tady na to. Tak si to stáhni. Hej, já normálně zapnu. Hej kamo, ho. Já jdu sválně najít hacky na 1.11. OK? Jo, OK. Kámo, těch věcí tady. Ty vole. To je mega moc. Kámo, tady je mega moc věcí. YouTube, kurva, a já vím, jak se tam dát. Kurva. Co? Do tý mami. Ne, už se necháme. No, necháme, no. Kamu, už mám ten stream ukončit, nebo ještě budu streamovat? Ještě chvíli. OK. Jsem zvědavý, kolik tam je lidí. Hele, králíček. Už není. Stachni! Dobrý. Oh, jestli můžeš něco kupovat. A jaký chceš hacky? Mám tady Vrast, Wolfran, Skill Client. Mám to docela dost věcí, ale není tady Huzuny. Není jo, není. Mm-mm. Já nevím, dej mi to Huzuny. Huzuny tady nemám. Nevadí. Mám tady Wolfrana. Hej kámo, tady je nějaký nakupovač, že tady máš za dva dia. Hele, já si tady koupím kovadlinu a dám si úplně hodně těch mečů. Já tady všechno vygrifuju, co tady je. Ha, griefing. Já si dostanu ty hacky. Já mám luk, kámo! Kamo, já si stanu hacky a s flyhackem ho tam purk killnout, ty vole. To nejde, s flyhackem ne. Co? S flyhackem nejde, tady. Jde, protože tady to nechrání ten server, ale jejich pluginy. Jo, no jo. Já jsem plný invet, tak já tady vyhlázím to. Já si dostanu od Wolfran. Noob, umřel. Mám diamač. To je dobrý. Já jsem diamač. Killnu všechny lidi, co tady jsou. Hej, já kamo, já vlastně na tom Wolfranu budu mít, 1.11. Co? Já chci Wolfran. No, stání, stažení. Ty vole, prosím, až to už stáhnu, ty vole. Jo, už to stahuju, yes. Za 4 minuty to budu mít. Potom půjdem na Wolfran a on se to načte a potom já tam budu mít speedbow. To znamená, že budu rychle stříhat luky, to bude ty. Jo, tak to mi taky pošli mi to. Potom. Killobrook si tam zapnu na 10 bloků, pičo, to tam, no takhle. Killin, vole. Tamhle ho vidím, týpek, mám diamač, a jeden, a jeden, a mám šest, a umřu moc, umřel jsem. Hej, pošleš mi to teda? Tady ho máš, tady já ti ho posílám, na. Okej, dík, oh yeah, Killaura, Ne, já ti ho potom pošlu na Skype, okej? Hej, na Huzuni mám i twerk, třeba, že úplně rychle dává, úplně rychle šivuješ. Okej. Už mi to zase píplo. Tak to já no, kokot.
Everybody, everybody, body, di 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 ding, di ding, di. Uuuu, bang, Body, no, di di sílo. di di ding, body. Já s Laurou nechodím. Body. Ne, vůbec! A co to bylo na toch Eggwars? Skill. Jo, jo, skill, můj skill. Oh, ale tady se zhrání čin. Kde? Jeba. Hej, kámo, si zapnout nukera. Ale to rozdrtíš tady na zradiky. Už se mi stáhnul ten Wolfram. Kokot. Koky, jak to tady ničím. Já už budu mít tu verzi. Jo? Mhm. Kdo je pán, jsi pán. Kdo je pán, jsi pán. No, já jsem pán, no. Pejnu. Co jsi to řek? Ne, ničím tady sklo, ne? Jo, jo, jasně, jasně. Počkej, jde to tady zničit. Oh, kámo, ono to nejde tady. Nikdo si tam demet neudělal resku. No, nějaký demet, no. Ty jsi pán, já jsem pán. Ty jsi pán, já jsem pán. Oba jsme pánové. Hej, oni už tam nemají takový toto. Víš, jak se tam dává do Co? Toho? No, já si, no do toho, do, no zasunutí ho do zadku. A víš, jak se tam dá? Co? No toto, do toho, do Minecraftu. Co? Hacky? No. Jo? Jak? Normálně to dáš do verzi, jo, verze. Jo, dobrý, dobrý, si to víš, víš. Mi to pošli. Ale jestli budu fungovat, prostě až fungujou. Au, tady je, hej, tady povolili PVPčko nějak. Já si budu vzít nůž na něj. Bude nám tajnou. Up the fun Sam. Forge. Ne, on šel na přírodu. Jdem na něj. Jdu na něj. Já jsem ho odpěn dál ještě. Ne, ono to nejde, do píči. Co nejde? To, tamto. Ty heky? Mhm. Jak to nejde? Jo, jde, mám je tady. Jo? Ale uvidíme, jestli půjdu spustit. No já spal dolů. Dám si tam na to bedrock. Co si dáš? Oh, sebral jsem mu všechny věci, oh yeah. Počkej, prosím, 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 prosím. Tyjo, tady je to celkem rozgrifovaný, hodně. Prosím. A už je tady PvP arena. Prosím. Kamo? No. Hej, on už to tady zadělává, týpek. Zapíná se to. Jo? Aha. To tady prdíčí, debil. Zapíná se to, ale uvidím, jestli se to načte. Kámo? Co tu dělá? Já mu to ještě trošku rozgrifuju. Prosím, až to nespadne. Prosím. A jestli... No, se tady přepnu na stream, až vidím. Stream, boom. Já mu tady furt ničím. Do mě schválně bouchá, abych to přestal dělat, já mu tady furt ničím. Mám hacky, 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 mám hacky. Jo? Jo, na jedenáctku. No já můžu sejmout. To týpka, já můžu sejmout. Kamo, já mám hacky na jedenáctku. Yes. O, mám jo věci. Já mám hacky na jedenáctku, demence. Jo? No. Dáš mi? Pošleš mi, je? Uvím, jestli se připojím, jestli to vážně najede jedenáctku. Jo, je, jsem tam. Sejdám killy na něm. Au, on má ten jo, gejmo. A já jsem na crosskonu, aha, já jsem se připojil na blbý server. Tak čekej, tak já se odpojím a dej, pošli mi je. A proč? Polos. A proč? Hej, jak je legit se z IT? Můj kamoš. Aha. Jsem tam. Pošle, jo, jsem na serveru, jsem na serveru. Jo, na jakým? Na ten se ty tam. No a mám Killauru. Okay. A na jakým jsi tam? Já jdu na hráčský servery. A já si vypnu šery. No, oba hekři tady, víš co, pohoda. No, tak počkej, na jaký jdeš? Na hráčský server.
Pojď na tamten zas, na Darms. No co asi budu dělat, ale jdu si vybrat. Tam je to úplně to, tam je to úplně rozgrifovaný, kámo, pojď tam. To jsi vypl, to jsi udělal ty, že jo? Cože? Jo, a koukej, teď je tam ještě víc. Pojď se podívat. Kámo, já si nejsem, musím vypnout shadery. Au, on mě tu je. Hej, já se tady postím úplně. Má u sebe něco jinýho než to. No. Hej, vypni se shadery. Jo, já jsem dobrý, konečně. Hrácký servery. Dance, ano, jsem tam. A hej, se... koukej, připoj se, dělej. Já mám hacky, vole. Hej, koukni se, pojď sem, já jsem pod tím sklem. Kamo, mě to nechce portnout na ten server. Mě to hodí na spawn. Já se zkusím třeba připojit na jiný. No, prostě ne. Hraň. Protože já nevím, čím jsem to zapnul tady, what? Hraň tě. Hej, pomoz mi, já jsem tady pod tím. Oh, já si tady můžu zapnout kill Lauru. Už to tady zase udělali. Ale pod tím tady je to úplně to. Kombat. Takže. O, já tady všechny zabil. Auto armor. Aimbot. To je krutý. Anti-knockback. To je krutý. Auto sword. Auto shot. Auto attack. Auto swoop. Fastbow! Mám tam fastbow! Jo, kde jsi? A je tu X-ray? Je tu X-ray, prosím, X-ray. Hej, a kde jsi? Ty. Na čem jsi? Hej! Řekneš mi, kde jsi? Na jakém serveru? Na MC Titanu. Ale jako na jakém tam? Ale tu... Víš? Zatím si vypnu tohleto kombat a vypnu si celý kombat. He? Týpek spadne trošku. Bam! Bam! Prosím, až tu X-ray. Bam! Jo, mám X-ray. Jo? Aha. Jo, jsem na nějakém serveru, jsem se už připojil. Jo. Tak já se schválně zkusím připojit na ten váš. A já si dosáhně, hej, ale pustíš tě ten tvůj luk a šípy, protože já budu mít fastbow. Ale já už nemám luk a šípy. Aha, tak to je jedna škoda. Dám se, jdu zkusit na dám sajít. Damn, son. No ten dárc mi nefunguje, protože já tam mám asi bán už. Já se na hodně serveru připojím. Hej, to je spadni tam. Uuu, čau. Nazdar. Čau. Kde jsi? Hej. Au, au! Bublivku jeden. Bublifuk, hej, more, hej, a já tady vidím, kámo, já vidím i bariéry přes to, takže já vím, a kde jsi? Já vím, že tam je bariéra. Bum, já se na ten Darus nepřipojím, ale můžem být na nějaký jiný server, na nějaký... Jo, tak počkej, tak lomeno, a pošli mi je, Bolus. Ok.
tak já ti dám. Čekej, já to bych musel udělat takhle. A chceš tu posunout? Podobnou zástavu. Skype na Skype. Jako na ono. Složku. Prostě. No prostě, je tam, je to to, Wolf. Musím najít ale Wolfa, ty vole. Ne, mě se to laglo. A já, oni tam vidí furt login. Hej lidi, tak já pro tento stream to asi už ukončím, protože, ne, dobrý, mám to tady, dobrý, tak tohle ti posunu. Pro tento stream to asi bude konec, protože já už na to moc nemám náladu, už jsem zapomený. A uvidíme se zase někdy příště. Čau. Čau.